námi pierwszy pojedynek dzisiejszej gali Fighting Zone. Pierwszy pojedynek meczu Czechy kontra Polska. Na roczniku niebieskim reprezentant klubu Berserkers Team Szczecin. No a v tuto chvíli se už hlásíme také z našeho komentátorského stanoviště, které je kousíček od klece, a budeme vás provázet společně s Markem Lončákem dnešním turnajem, jak už jsme si několikrát říkali. Fighting Zone tedy v tuto chvíli začíná. Máme před sebou první zápas, kde změří síly Josef Kvasnička za Českou republiku a jeho soupeřem bude Mateusz Zielenský. To je borec, který zatím nemá příliš mnoho zkušeností, v podstatě je to jeho první zápas mezi profesionály. Má za sebou teprve 3 amatérské fighty, nicméně všichni víme, že Poláci tak jako tak jsou opravdu skvělí borci. 22 let, 178 cm, 84 kg a Berserkers Team. Všichni jsou ze Štěčína, z jednoho týmu. Ze skvělého týmu. Ze skvělého týmu. Myslím si, že když se sejde česká špička, tak dá dohromady hodně těžko takový sparring, jako oni mají každý den. Jo, máš pravdu, a samozřejmě spousta kluků, kteří byli v Polsku trénovat, tak tam samozřejmě ty ohlasy na Berserkers Team přímo v Polsku byly veliký. Vidíme Mateuše, který se chystá pomaličku, ale jistě do klece. A jestli se nepletu, tak tam společně s ním vidím Matedlu. Ano. Že jo? Jak jsem říkal, tenhle ten šampion KSV se tady pohybuje a tady ho vidíme. My teď z velmi krátké vzdálenosti určitě i vy uvidíte nějaký záběr na Michala Matedlu. Z vašeho pohledu vlevo ta dvojice v šedém tričku. Hodně nepříjemný borec, který měl naplánovaný na KSV 29 zápas s Melfinem Manhoefem, kterého jsem teď potkal na turnaji na Slovensku. Bohužel Melfin Manhoef dostal vypínák na Bellatoru od Joe Schillinga, kterého komentujeme většinou na Glory. Je to tak. A samozřejmě tam proběhla ochranná lhůta, čili musel zápas rušit. Zástupce THC Praha, Josef Kvasnička! No a proti Polákovi Josef Kvasnička, jak sami vidíte, jedno vítězství, jedna porážka mezi profesionálními zápasníky, ale Kvasnička, který má 34 roků, je několikanásobným šampionem České republiky v brazilském jiu-jitsu a také v grapplingu. Je fakt, že všechny, nebo většina těch jeho úspěchů už je trošičku kousatá. To jsi řekl doslova, a jak říkáš ty, je to už takový náš old school bojovník. Řekl bych, že Pepa Kvasnička se vrací po dlouhé době, čímž mě trošku překvapil, nicméně viděl jsem ho v přípravě, odhodlání mu nechybí, ale samozřejmě, jak říkám, mladá krev, ještě k tomu samozřejmě polská. Vzal si na takový comeback trošičku silný soustav. Na druhou stranu Polák nic netají, 3 amatérské zápasy a první profesionální, takže pokud statistiky sedí, tak samozřejmě jsou tady ještě otevřené karty. Josef má 189 cm, 84 kg. Tam si řekl samozřejmě, že jeho BJJ je ve velmi slušné kvalitě, takže samozřejmě on se bude snažit dostat ten zápas do své roviny, tudíž do nějakého grapplingu, kde by mohl užít své zkušenosti. Jak říkají Poláci, v parteře. Ano. No a my jsme zvědaví, jestli se mu to povede, protože to by byla pro nás ta zajímavá konfrontace. Zkušený borec, který tady vyhrával dříve, nebo není to tak dávno, naše šampionáty v BJJ a v grapplingu, a proti němu mladý Polák, který neznáme, jak moc dobře na tom je, ale znovu připomínáme, každý Polák je na tom poměrně slušně, zvlášť když ho pošlou za hranice. Souhlasím s tebou. Mimochodem Berserkers je tak velký tým, že si pořádá vlastní gala.
ve svých městech, jak ve Štětíně, tak v dalších městech, kde jsou tyhle ty kluby, a Berserkers Arena je poměrně dobře obsazený a navštěvovaný turnaj. Za klasičkou tam vidíte jeho trenéra Míra Vučičeviče, který nás také už před mnohy roky udivoval svými výkony v ringu. Je to tak, byl to velmi dobrý tajský boxer. Nastupoval za KTS Praha. Takže tam působí asi nejspíš jako v roli trenéra stand-upu. Mateusz Želenský byl představen, teď si poslechněme vizitku Josefa Kvašničky. No a máme před sebou první zápas, vypsaný na 3 kola po 5 minutách, pravidla UFC. Samozřejmě úderové plochy jsou obličejová maska a potom všechno, co znáte ze všech turnajů, které vám průběžně přinášíme, s výjimkou loktu. Přesně tak, to jsem chtěl dodat. Nejsou zde použité lokty dle pravidel vlastně polských, kteří jsou zvyklí na to, že lokty prostě oni nedělají. Je to ještě samozřejmě produkt z KSV. Přesně tak, v KSV dodnes lokty nejsou, jdeme na to první kolo. Klasnička má poměrně slušnou výškovou převahu. Nicméně taky, ale ta obrana Pepy Kvasničky není úplně taková, jaká by měla být. No, nechává hlavu docela vystrčenou. Tak, teď má první příležitost jít na zem a zkouší tam zaháknout nohu Želenského. Ten je ale otáčí a tlačí na klec. A pokus o gilotinu, která ale velmi rychle končí nezdarem. A v tuhle chvíli je Želenský nahoře v gardu. Řekl bych, že je v docela slušné výhodě. Tam má Pepa Kvasnička trochu nepříjemnou pozici. Teď se snaží to otočit. Tam je hodně nepříjemný ta hlava opřená o klec. Tak. Želenský mi připadal, že nechal Kvasničku spíše postavit na nohy. Z taktických rad. Nádherný takedown. Rovnou na kříž. A teď plný guard a vypadá to na zranění. A tak to je hodně nepříjemné. Hned potom, jak Josef Kvasnička dopadl, tak vypadá, že vyskočilo rameno. Tak se mi přesně zdá, že tam má problém s pravou rukou. Po minutě a řekněme 50 vteřinách končí tenhle ten zápas. Vítězství Mateuše Želenského, který provedl skvěle ten takedown. Josef Kvasnička tedy prohrává poměrně rychle a navíc s nepříjemným zraněním. Vypadá to, že půjde okamžitě do péče lékařů. Tak to je hodně nepříjemná věc, ale on to rameno měl vždycky tak nějak trošku na pořádku. To je bohužel nešťastná souhra náhod. Tak výborný takedown, jak si řekl, tam ještě spadl do té pozice, kde ho výborně kontroloval. A takže máme tady prvního vítěze a Polsko v tomhletom dnešním souboji tedy vede 1-0. Když to první vítězství si připisuje na své konto Mateusz Želenský ve své premiéře. Dostává také, řekněme, symbolický pás, protože ten turnaj je první pro Fighting Zone, tak se organizátoři rozhodli
předat pásy vlastně všem vítězným borcům, ale pouze 2 z nich, jak už jsme několikrát říkali, se stanou šampionem. Pojďme se podívat na opakovaný záběr. Tady vlastně už... Tam je to vidět, ten loket. Tak. Loket Josefa Kvasničky.